Byl jsem zatčen v roce 1952 a strávil jsem potom ve vězení 12 roků, z toho 11 let na u Jáchymovských dolů. Já jsem se jako nekojil příliš tou naději a proto jsem to já spíš přežíval než jiní, kteří věřili vždycky k nějakému bodu. Jo? A teďko to křachlo a oni se zhroutili. Já jsem si to nikdy nedělal, já jsem si takovýhle prostě nikdy sám pro sebe nevytvářel. Ten denní režim byl závislý na tom, na kterém táboře jste byl. Například na tom Sečku, tam to bylo velice krutý. Tam byl ráno nástup první, byl do práce. Ten byl 5 hodin ráno. Na některá pracoviště 6, později už nebyl. To ovšem neznamenalo, že pro vás přijelo auto nebo autobus, nýbrž se tam nejméně půl hodiny nebo hodinu čekal. Takže ty lidi v zimě šíleně trpěli. Namrzlý uši, namrzlý nohy. Já jsem ten naštěstí pracoval s Němci a ty už to měli tohleto všechno vychytané. Ty mi řekli, kupuj si, jak budeš mít peníze, tak si kupuj rudý právo, dávej si ho do bot. A to byla fantastická izolace. Kromě toho fantastická izolace byl ten prostřední pytel z pytlu na cement. A to, když jste si dal do bot, no, nohy vám nenamrzly, měl jste to v pořádku. Takhle začínal den. Pak byla snídaně. Ta snídaně byla v 7 hodin. Mluvím zatím o tom Cčku. Jo? To byla 7 hodin, pak byl sčítací nástup první, pak byl zbytek nástup do práce, v poledne byl sčítací nástup další, který trval někdy půl hodiny, někdy hodinu, a někdy se to bylo podle toho, který bachař to tam zrovna dělal a měl chuť se tam 4x špacírovat nahoru dolů. V noci se třeba stával, já nevím, v 10, ve 2, ve 3 a pak byl normální nástup ráno. Takže tohle byla veliká tyranie. To, co nás živilo, byla víra v to, že to nebude dlouho trvat. Když vynášeli rozsudky a někdo přišel od toho soudu a měl 17 let a druhý měl 5, tak se nad tím mával rukou. To půjdeme stejně všichni stejně domů. Ten těch 5 let tam nebude a ten 17 tam teprve nebude těch 17. A ono to pak nebyla pravda. Ale často jsem si zvyknul na to, že tam nějakou dobu budete a že to teda nebude tak, jak si to lidi představovali, že se najednou otevřou brány tábora a přihrnou se tam Američani. Tomu jsem já nevěřil od začátku. Co se mě teda dotklo, byla ta amnestie v 60. roce, když jsem nešel domů, to byla velká rána. To byla velká rána. A druhá velká rána byla, že když tam potom zemřela maminka, už jsem já potom nikoho neměl. Takže a teď jsem tam byl zcela bezmocný, věděl jsem, že doma umírá, že by potřebovala teda moji pomoc a to byla teda velká rána. Jí bylo 65 a bylo to v 61. roce, jo. Dostala rakovinu, zemřela na rakovinu. To bylo hrozný. To bylo pro mě hrozný, když umírala, to bylo hrozný.